Německé lepší než Chorvatsko. Ahoj. Ahoj. Vítáme vás u dnešního videa. A dnešní video budou vaše otázky a naše odpovědi. Vyzvali jsme vás na YouTube a na Facebooku, jestli nám chcete položit nějaké otázky. A v dnešním videu na ně odpovíme. Mm-hmm. A ještě na začátek bychom chtěli říct, že budeme moc rádi, když nás budete sledovat, lajkovat, když budete komentovat, kliknete na zvoneček a když se k nám přidáte na sociálních sítích, na Facebooku, na Instagramu a na TikToku. A když budete naše videa odebírat, náš kanál? To jsem neřekla. Mhm. No, to nevadí. Tak to je dneska stát za to zase. Tak, jdem rovnou na to? Na jo, otázky. Pojďme. Já si dám k tomu čaj, které si můžu. Takže první otázka, což je otázka má z YouTube, jo? A první otázka byl super video. První otázka. Ale děkujeme. Zajímavé a objektivní informace jako vždy. Zajímá by mě například ochutnávka různých bulharských pochutin. Zkrátka oblíbené bulharské dobroty z místních obchodů nebo supermarketů, to bych ocenil. Tak, to video už tohle máme. Video jsme natočili a nevím, jestli vyšlo před těma otázkama. Asi už vyšlo, bych řekla. Mm-hmm. Takže to vlastně ani dobrá otázka. Tady. Pak je tady otázka. Ahoj, mám otázku, prosím. Ukážete vaše bydlení, jak žijete, jako máte zahrádku? Vy zažíváte Bulharsko na vlastní kůži. Průzkum vašeho soukromí může být velmi zajímavý. Stefan, moc vám moc zdravím a děkuji za reakci. Honza. No. Tak mohli bychom někdy ukázat naše bydlení? Já bych odpověděla ne, ale... To není hezky. Ale není to hezky. No, no tak... Jako mě se to úplně nechce. Už jsem vám něco natočila, to ještě nevyšlo. To jsem ještě asi ani nedokončila. Ale no, nevím, mně se to nechce úplně ukázat. Tak možná něco, jak bydlíme, jsme už asi ukázali, nebo... Možná... My vám moc nenatáčíme. A já vám řeknu, proč nenatáčíme. To na tebe prásku. Prásky. To je prásku. Protože se je hrozný bordel. Dobře. Ale tak by se mohli něco říct o naší zahrádce. A co bys jako o ní chtěl, prosím tě, říkat? Tak měří skoro půl hektaru. A vlastně my teďka takhle, my, co se týče kytek, jako kytek, tak o to my se neumíme starat. Teda já se o to neumím starat, jsem se neumí starat o nic, jo, ale já se neumím starat o kytky teda. A většinou nám každá kytka jako velice rychle zemře. Jak když ji máme doma, tak i když ji máme venku. Takže my jediný co, tak jako tak nějak uznáváme jako užitkové rostliny. A no, ale protože letos máme slepice, to jsme měli už předtím, ale protože jich máme docela dost, tak jsme jim museli zvětšit výběh. A protože máme i ovce, tak ty zase potřebují trávu, takže my vlastně už ani žádný místo na pěstování něčeho nemáme. No. No máme, chystáme se dělat skleník. Prakticky zkoušen... Jako, mohli bychom natočit, jak stavíme skleník. No. To bylo takový video jako pat a mat. Jo, máme teda ještě, abych řekl, přes 1000 metrů je vinohradu teda z toho. Takže tak. To si myslím, že všechny strašně zajímá. Ale jo, máme tady nějaké jako ovocní stromy a tak. A ono se jim nějak moc teďka nedaří. No tak. Ale měli jsme spoustu hrušek, jablek, skvělých. Ale fakt je, že kdy to obhospodaří slepice, tomu se hodně daří. Mm-hmm. No. A sousedovým kytkám se daří, těm se daří hodně, protože mu tam chodí hned naše kočky. Tak. Dál otázka. Ahoj, moje otázka. Co se vám líbí na životě? Co se vám na životě v Bulharsku nejvíc líbí? Těším se na video s otázkama. Teda jako s odpověďma. No, tak řekni, co se líbí tobě, a řeknu potom já.
Nic. Co se mi líbí na životě v Bulharsku? Jako mně se třeba líbí místo, kde bydlíme. No. Jako tady se mi to líbí, líbí se mi jako, že ta vesnice, ten barák a tohle bych neměnila. To bych všechno nechala. I to, že to máme blízko k moři. A i když musím říct, že to moře je tak jako na rok. Jo, ten první rok je to myslím takový jako nej. A pak už to postupně tak jako upadá, protože samozřejmě když tady nejste, nebo jako když tady máte práci a tak, tak prostě to je jak v Čechách, taky každý den potom nejste někde jako na koupališti nebo u rybníka, prostě taky na to jako není čas. Takže jako samozřejmě rádi okolo toho moře, třeba když je možnost, tak jdeme spíš jako kolem moře, aby jsme se jako podívali a to je jako super, ale jako to koupání jsme hodně omezili. Mm-hmm. Proti tomu prvnímu roku. Jo, to jo, ale ty pohledy, ty mě pořád neomrzí, jako jo, fakt, jako každý, pokud když to vidím, tak je to něco nádhernýho, no. A ještě, co se mi líbí na životě v Bulharsku, je, že tady je spoustu věcí takových free, mm-hmm. že to jako nikomu prostě nevadí. Jo, třeba když nám uteče pes a lítáte po vesnici, tak to prostě nikomu nevadí. Jo, protože tady jsou touhlaví psy a to, takže to je jako v pohodě, jo. Ale i sousedi jsou takový prostě daleko fričkový. Nebo třeba můžete chovat třeba spoustu zvířat a nemusíte je nikde registrovat. Jo. Protože on by to stejně nikdo neregistroval, že jo, ale... jako do nějakého počtu třeba se nemusí registrovat, takže spousta věcí je tady takových jako free, to se mi taky líbí. Alkohol je tady free, že jo. Vypalování alkohol. No a tak ty jsi měl říct, co to by se líbí na životě pohoda? No mně se líbí jako fakt ta pohoda a myslím si, že jako to místo, kde bydlíme a mně se líbí hlavně ti lidi, jako ta povaha, jako ne všichni samozřejmě, že nemůžu házet všichni do jednoho pytle, ale třeba tady ti sousedi, když jsme se náhodou setkali s nějakýma a zjistili jsme, že jsou sousedi, tak nás pozvali domů. Udělali jsme si čaj, popovídali jsme si, a i když jsme se předtím jakoby prakticky neviděli osobně, tak ti lidi byli jakoby takový moc fajn, bych řekl. Jo, že lidi jsou tady přátelští. A co ještě super, takže spoustu věcí je tady ještě pořád levných. Ano. Jako hodně levných. No. To je pravda. Tak jdem asi dál. Mhm. Tak tady není otázka, to je jenom asi konstatování. Jste super, děláte to moc hezky, není to vůbec nudné? A proto dále a houšť. No, vidíš to. Tak děkujeme. Děkujem. Super video, otázky do dalšího videa. Jak moc je rozdílná mentalita Čechů a Bulharů? Zajímaly by mě a nějaké asi největší rozdíly, které třeba na první pohled nejsou vidět a plánujete někdy vlogy třeba z výletu do vnitrozemě. Jak moc je rozdílná mentalita Čechů a Bulharů? No jako dost. Ohromně, no. To se nás rovná. Ale řekla bych, že to je rozdílný takovým tím způsobem, že oni to dělají a nás to prostě vytáčí. Nemyslím jako nás dva, ale myslím nás jako Čechy. Jo, asi jakoby mentalita Bulharů by normální Čechy asi vytáčela hodně. No. By to nepřežili, nerozdejchali. Třeba takový, jak jsou takový zpomalení v něčem. A nebo takový fakt fríčkový, že domluvíte si schůzku, přijdou o 2 hodiny později a jako nic se neděje a jako... A nejseš ty Bulhar? Ale jako... Prostě tak jako... Nevyšlo to, no tak jako... No a nebo se, no. Třeba i ohledně různých otázek... Třeba takhle jako v domácnosti. Z domácnosti třeba jakoby... Co pro nás je nepořádek a co je pro ně nepořádek. To je třeba zajímavý, jo. Nevím, jestli to teda takhle mají všichni. Ale tak jako v tom okruhu, kde my se pohybujeme. Tak uklizeno znamená, že je vytřená podlaha. Jo, a teď třeba vidíte prostě, že ve skřínkách je bordel, takhle po vrchu se prostě válí plno věcí
ale je vytřená podlaha, takže je uklizeno. Mm-hmm. Což já prostě zase mám jako jinak. Pro mě uklizeno, když je všude všechno srovnaný a podlaha, no, tak... Že po ty se prostě chodí, ta bude špinavá vždycky. A to jsou prostě takový rozdíly a... Jo, nebo prostě třeba před barákem musí být uklizeno, protože to je vyčištěný, uklizený dvůr a za barákem může být bordel, protože to není vidět, to je v pohodě. Ale před barákem musí být vyčištěno. To je prostě... A jakoby je fakt, že já jsem to říkal často, že prostě Bulharsko už je hodně taková spojnice mezi Asií a Evropou a že se tady prolíná ta asijská kultura, orientální. A opravdu ona tady je. Ale ono taky záleží na tom, s jakým okruhem lidí se stýkáš, protože my jsme třeba hodně jakoby v tom mezi těma tureckýma lidma. Mm-hmm. A tam třeba jako co teda, tak to je postavení ženy v domě, jako postavení ženy vůbec, jo. Tam žena rovná se něco jako rohožka na podlahu, ta jenom jako porodí dítě a jako je nic. Nesmíte, ale prostě ona neřeší jako finance a plno věcí, prostě neřeší, je fakt jakoby jenom k dětem a... Ale zase ten chlap se o ní musí postarat, zase jako nemůže jí nechat jakoby... No ale nejvtipnější na tom jako je, že i když oni nežijou ve státě, kde by to takhle bylo, že? Protože Bulhaři to takhle nemají. To mají prostě ty muslimové tady. Mm-hmm. Tak, že oni jako ani nemají tu potřebu, jako tady bychom to mohli nějak jako změnit, tak pojďme to nějak jako... Ne, oni se o tom nebaví, ani když jsou sami, prostě oni jsou bez těch chlapů takový jako bezradný, takový, no já nevím. No tak tohle mě teda jako... No a vůbec jako třeba co se týká i hospodaření s penězma, nebo i takového jakoby všeobecného rozhledu. Jo, že u nás přece jenom se ve škole naučíte nebo uslyšíte o spoustě věcech, které si nikdy nevyužijete, ale aspoň jako máte o tom takový povědomí, že to jako existuje, že jste o tom slyšeli. Jo, tak třeba... Prostě ten všeobecný rozhled, jako já mám pocit, že my jako Češi se zajímáme o strašně moc věcí a oni si tak tady jako žijou v tom svém Bulharsku. No tak je fakt, že někteří prostě se omezují jenom na ty věci, které jsou něčemu, takže to je starost o děti, vaření, no. Domácnost, kde je co se dá koupit a takovýhle věci, nebo... No, ale kde co se dá koupit, ne jako ve smyslu, jako nějakých no, jako drahých ne, věcí. No, ne, drahých věcí, jako do domácnosti prakticky. Jako do domácnosti, no, ne jako šminky no, ne, a ne, a mluvím čistě o praktických věci. No. Mě to prostě jako nikdy nepochopíte. Ne, ale tak je to jejich svět, to jejich kultura. No, je to trochu... ne, je to prostě jiný svět. A plno těhle věcí mě prostě nějaké ty věci strašně vytáčejí. To jsme se ale rozpovídali až moc. Ještě ty důchody. A o důchodech uděláme to video, už mám určitě důchody. V plánu. Já myslím, že to nebude, to nevydá na samotný video. Já myslím, že to řekneme tady. No, to vydá na video, to je docela složitá věc. A zkoušíte TikTok? Jo, vždycky se na něj dávám. No. Jo, takže je to jednoduchý, oni tady v Bulharsku... Zase upravili ten důchodový systém trochu. Ne, já musím říct, že mi to přijde strašně, protože na ty důchody tam chodí jako fakt strašně často jsou tam otázky. Myslím, že tam byla ta otázka ještě jedna. A i jako pod různýma jinýma videama a i do zpráv nám chodí prostě, jak je to s těma důchodama. A víš, proč to je? Ne. Protože když se podíváš na věk našich sledovatelů, tak většinou jsou od 30 plus. Tak ve 30 Ve 30 to už jako... No kolem 40 vlastně... Já už taky pomýšlím na důchod. Jo, ale ne takže jako hodně z našich... Dobře, ale takhle. Buď to máte odpracovanou v Čechách a
dostanete český důchod a pak můžete žít třeba v Africe, bude vám prostě chodit na účet a vy můžete být kdekoliv. Tak to prostě je. Ale já vlastně jakoby nevím, co vás na těch bulharských důchodech zajímá, protože jestli by sem někdo chtěl jít s cílem odpracovat si tu dobu do důchodu jako tady, tak jako opravdu zvládnete vyžít s 300 levama měsíčně? No. S 300 levama měsíčně? Jako já bych se třeba zajímala o to, jak dostat důchod jako německý třeba, jo? Ale jako jako bulharské, opravdu. A tady nefunguje žádný systém sociálních dávek, takže tady nedostanete nějaký příspěvek na bydlení, nebo... Ani no. Občas dostávají ty důchodce jako hmotnou pomoc, jo? Že třeba dostanou dřevo na zimu. Nebo jednou dostane nějaký konzervy, jo? Ale to byl prostě stejně jako takový jako odpad. Konzervy byly dobrý. A ty si opravdu myslíš, že by české důchodce uspokojilo, že jim dáš pár konzerv jako čočky? No, oni dostali jako to byly balíky. A teď ty fazoleti by přišly hnusný úplně. Teď to nemáš ani rád. No ty zelený ne, no. No. A to protože to nemám rád. Jako, já nevím, no. Ale zase je to zajímavý, ano. Pokud odpracujete něco v Čechách a něco v Bulharsku, budou vám chodit důchody dva. No, protože my jsme totiž v jednom videu řekli, že stačí mít odpracováno 5 let a mít důchodový věk a dostanete důchod. Jenomže mezi tím oni tady udělali důchodovou nějakou reformu. Nějakou změnu, no. A už to tak není, musíte mít odpracováno tolik let jako v Čechách. No tady to vlastně dělali různý pásma, takže nejdřív je pásmo, že musíte mít odpracovaný 40 let, ale do důchodu jdete dřív než v Čechách, jo, já nevím teďka v kolika, jo, přesně. Ale taky už je to variabilní. Pak je, že máte odpracováno méně let, ale tam se vám do těch odpracovaných let se sčítají roky, jak z Čech, tak i z Bulharska, jo. Nemusíte mít odpracovaný v Bulharsku. To je zase smlouva česko-bulharská, jo. Proto jsem ti říkal, že to bude složitý. Ale... Tak samozřejmě, pokud nemáte odpracované nic, tak v určitém věku dostanete důchod a bez toho. A v Čechách toho. To platí taky tak? Ne, v Čechách, když nemáš odpracované nic, tak žádný důchod nedostaneš. Ne, v Čechách platí taky, že když odpracuješ něco v Čechách a něco někde jinde, tak pak dostaneš v Čechách důchod? Pak se ti jakoby sčítá ta doba odpracování. Jo? Mhm. Pokud je to země, která má s Českem smlouvu a Bulharsko má s Českem smlouvu, ano. Uznávání důchodu. Už někde od socialismu. No. Takže jako jo, ale to jsme do toho trošku zabrousili, tak můžeme popojet trošku dál, no. Kdo by chtěl něco dalšího? No ale problém je podle mě jako ta částka. Ta částka, protože teďka jsou tady důchody, já nevím, 300 levo? Maximálně 300 levo. No 300, oni to zvedli, už bude asi 400. No to už zvedli předtím. No, ale už to zvedli na 400, no. No dobře, tak je to nějakých třeba 5-6 tisíc. Mhm. 5-6 tisíc. 5 tisíc, no. Tak jako vyžijete, to dáte za nájem. No to jo. Jako to je podle mě částka, z kterou se fakt nedá vyžít. Si myslím, já nevím. No myslím si, že normálně člověk v Čechách dostane důchod daleko vyšší. No to jo, ale když budeš brát nějaký průměrný český důchod, k tomu bys brala nejnižší bulharský důchod, tak by to bylo docela zajímavý, že jo? Ale... A kolik teda musíš mít odpracováno? Protože ty řekneš průměrný bulharský důchod, tak jak dlouho musíš v tom Bulharsku pracovat, abys dostal ten nejnižší důchod? No, aspoň rok, že jo? Aspoň rok bys měl pracovat tady, ale... Počkej, takže ty když pracuješ v různých státech, tak potom jako z každého toho státu můžeš pobírat důchod? No právě, to je jenom dobrý, ne? A bereš několik důchodů a to se ti sčítá? Jo, ale tam samozřejmě vidíš částce. Takže v Čechách budu mít 10 tisíc, tady budu mít 5 tisíc, jo, tamhle budu mít tolik tisíc, v každém státě odpracuju, no. A pak v každém budu dostávat důchod? No tak samozřejmě mají to třeba takhle Poláci. Jo, a sem některý mají s Českem smlouvu a kde se ti takhle spočítají dohromady. Když já až půjdu do důchodu, tak budu mít jako taky dva? No.
My už budeme mít minimálně dva důchody. Už jsme šli do důchodu. To proč nejdem pracovat do toho Německa? No to je samozřejmě vždycky výhodné, že? Když tady... Ty pak dostaneš jako dva? No. Takže i kdyby teď třeba bylo jako někomu třeba 60, já nevím, 3 a rok by si odpracoval v Bulharsku, tak už nedostane dva důchody. No, to dostane dva důchody, no. Jako fakt? No. Tak teď už chápu, proč to všechny zajímá? Takže jakoby samozřejmě, že ten důchod český nebude určitě nejvyšší, protože to tam dělá nějaký snížení. Že ten důchod bulharský bude určitě ten nejnižší, ale... A vyplatí se ti to? No to je otázka, to bychom tady museli sedět s kalkulačkou, vypsat si všechny ty vzorce, vypočítat to. To proto říkám, že to video by opravdu vydalo na minimálně jedno video. Takže už to chápeš trošku? Já se to chápu. Vidíš to, tak popojedem dál. Radši. Jo. Aha, ty jo. Kolik platíte pojištění za dům v Bulharsku? Ano, tak to je zásadní otázka, si myslím, že platná. Ne, počkej, my jsme o tom v tom videu totiž mluvili. Mm-hmm. V tom videu. A já jsem si jako dělala legraci, že se v těch otázkách na to někdo určitě zeptá, no tak někdo se na to zeptá, tak jestli to chceš říct, tak to řekni. No, jakoby je to dvojnásobek toho, co jsme platili v Čechách. Tady ty sazby na to pojištění jsou vyšší než v Čechách. Jo, hlavně protože tady nejsou tak velký limity na odpovědnost a tak dále. Jo, ale tak musím říct, že asi kolem 8-9 tisíc. No a pak je tady ještě otázka z YouTube, kolik je vám let? Tak já to říct můžu, že jo? A ne? Ty to můžeš říct taky. To neřeknu. Ne, tak to řekni. Řekni to, klidně to řekni. Tak já počkej, si musím spočítat. Myslím, že mi je 34? 34, takže mě je zatím 38. To je jenom 4 roky? O 4 a něco, no. Že v černu mi bude 39. No já myslím, že už ti bude 40. A to jsi ještě mladíček. Tohle asi vystřihnem, ne? To jsi ještě mladíček. No. No a pak tady máme ještě nějaké otázky, myslím, z Facebooku, tak to jsme hrozně dlouho. Dotaz. Jsou v Bulharsku sopky vyhaslé nebo aktivní a bylo tam někdy velké zemětřesení ve 20. či 21. století? Takže sopky. Nevím, ale aktivní tady snad není, teda no. Ale vyhaslé určitě budou, to je jako jednoznačné. To vůbec nevím. Co se týká zemětřesení, tak Bulharsko je země, která je prostě na zemětřesení docela citlivá. Jo, takže tady bývají často takové menší otřesy. A úplně velké otřesy tady asi nebývají, ne? Úplně velké otřesy na začátku roku. Protože ty největší otřesy bývají v tom Turecku právě. Ano, ale na začátku 20. století tady byla nějaký, dokonce na hranici s Rumunskem jsou často otřesy, a tady bylo právě na hranici s Rumunskem nějaký větší zemětřesení spojeno i s nějakou možná menší vlnkou tsunami. Byla tady vlna tsunami přece velká v Balčiku? No to bylo ještě kdysi v 9. století. To už je strašně dlouho. No, ale takže v tom roce, na začátku 20. století tady bylo větší zemětřesení a ty baráky, co byly přímo u pobřeží, měly tak nějak smůlu, no. Takže tam i pár lidí asi umřelo, ale nebylo to až tak hrozný, no, ale jakoby... A já jsem našla tu sopku. Nedaleko městečka Rupite v jižním Bulharsku leží kráter vyhaslé sopky, takže aktivní sopka tady asi není. V celé oblasti vyvírají ze země termální prameny a vytvářejí jezírka, v nichž se koupou pastevci i turisté. Jaký pastevci? Jakože pasou ovce a tam se no koupou? Tak, se řeknu. Už bych se dneska nevykoupal, že jo? Hustý. Tak další otázka.
Další otázka je tedy na výběr z bankomatu. Co tam naťukat, aby člověk nepřišel o kartu a o poplatky, když si chce vybrat leva? No, takhle, co dělat, aby člověk nepřišel o kartu? Tak to nevíme. Jo, takže... Někdy vám tu kartu prostě spolkne. To je hodně špatný v Bulharsku, ano, polikání karet, tady je hodně bankomatů, které polikají karty. A nejhorší jsou na tom ty žluto-modré bankomaty, jo? Žluto-modré bankomaty ty nebrat určitě. Hele, tak mi říkáme žluto-modré bankomaty, v ní pak změní barvu a všichni buvájí. No tak zatím všichni víme, že to jsou žluto-modré a žluto-modré nebrat. Ono je na nich napsáno velkými písmenama ATM. I když ATM jsou všechny bankomaty, ale na těchto je to velkýma žluto-modrýma písmenama. Ano, jsou to prostě žluto-modrý nebrat. No, každopádně asi o tom uděláme nějaké kratší video, teda co naťukat na bankomatu. Jako mě ten bulharský bankomat taky přijde jako takový složitý a nedává moc smysl. No, je to opravdu si potřeba na to dát pozor, no. Tak, pak je tady dotaz na koupě pozemku a na co si dát pozor při koupě pozemku. No, já si myslím, že plno těch věcí bude asi takových společných, stejně jako... V Čechách? Ne, v Čechách, jako skoupí nemovitosti. Jo, jako skoupí nemovitosti, no. Ale u toho pozemku si myslím, že je dobrý si dát pozor ještě na to, aby byl stavební, pokud tedy na něm chcete stavět. Jo, aby to bylo i v územním plánu, protože pokud chcete zemědělský pozemek, tak je to jednoduchý ta koupě, ale koupě těch pozemků ke stavbě je horší, musíte si zjistit, kde jsou sítě, že jo? Takže buď aby to bylo vedené jako stavební pozemek, anebo aby tam stála třeba nějaká zbořenina, která by se zbourala, vyčistilo by se to a pak vlastně ve stejném rozsahu plus, já nevím, kolik, 15% se to může zvětšit. Možná o tom, proč koupit třeba pozemek už s nějakou stojící starou stavbou, nebo proč koupit pozemek, kde něco kdysi bylo, to uděláme jednou samostatné video, protože to je velmi zajímavá věc v Bulharsku. No, a takže asi na tohle bych se dá pozor, aby byl ten pozemek stavební, pokud na něm chcete stavět. Mm-hmm. Protože vyřizovat se stavební povolení na pozemek, na kterým předtím nic nestálo, je to takový, jako ono to je složitý i v Čechách, ale v Bulharsku, že jo, můžete byrokracie. Můžete, no. Tak, a pak je tady ještě otázka, zajímá mě otázka kolem zisku občanství, nebo jestli můžu mít dvojí, nebo jestli můžu dostat bulharský pas bez občanství a jak je to v Bulharsku s důchodem. Takže o důchodu už jsme mluvili. Mm-hmm. A jak je to s občanstvím? Tak s občanstvím donedávna to bylo ještě tak, že tu platili zlaté pasy. Jako pas bulharský nemůžete získat bez občanství, že jo? Takže proto se tomu říkalo zlatý pas, protože to znamenalo zlaté občanství. A to byly pro lidi, kteří proinvestovali určitou částku. Myslím si, že je to zatýká většiny lidí z Čech, kteří se sem chtějí přestěhovat. Jako. Ne, dobře, ale to věc, kterou prostě nemůžeme pominout. A tak už to stejně neplatí, ne? No, oni to strašně osekali kvůli tomu, že samozřejmě ty zlaté pasy chtěli Rusové hodně, lidé mimo EU, že jo? Takže takhle. Ale... možnost, jak získat teda to občanství je, když budete mít nějakou dobu delší trvalý pobyt. No, musí to být 5 let minimálně. 5 let minimálně, ano. Minimálně musí být 5 let a ten pobyt vám, nesmíte mít ten pobyt přerušený, protože jakmile byste to třeba o jeden den prošvihli, tak záleží na jak dlouho vám vydají jakoby tu první kartičku, protože třeba tady jí dávají podle platnosti, tady mi se jako v dobřichu, jí dávají podle platnosti zdravotní kartičky té české. A ta většinou není úplně až na moc dlouho, že jo. Takže když jí máte platnou třeba na 2 roky, tak dostanete tady ten přechodný pobyt na 2 roky a pak si ho musíte prodloužit. A když mezi tím vám to nevyjde třeba o jeden den, tak vám jakoby začíná těch 5 let běžet jakoby na novo. Že? Ano.
A pak samozřejmě součástí toho zisku, toho občanství je, musíte složit zkoušku. No právě, musíte udělat zkoušku z jazyka. A historie. A historie. Jako toho jazyka bych se nebála, ale na tu historii to bych se životě nenaučila. Ale můžeme říct nějaký potom zajímavý videa z bulharské historie, zajímavé osobnosti, to bychom mohli někdy říct. No proto jsme dělali ty videa o té historii, že jo? Abyste zvládli tenhle ten test. No, mohli byste potom udělat nějaký historický osobnost. Ale máme udělat historický osobnost. No, vidíš to. No, takže... Jako myslíš, až uděláš ten test, že jako všem řekneš, co v tom testu bylo, jo? No, takže jakoby tohle je ten postup takový klasický. A můžete mít dvě občanství. České se nevylučuje s bulharským, takže můžete mít dvě. No, a to je všechno. Mhm. Jako nebylo těch otázek moc, ale tak odpověděli jsme, myslím, na všechny. Jo. A to bude z dnešního videa teda asi všechno. Dobře. Mhm. Tak my se uvidíme zase u dalšího videa. Ahoj.